naše trouba. Takže já jsem tady zase Bzipka a já vám ukážu, jak se hraje jako malý děti s troubou. Takže nejdřív tady nahoře. Ukážu to tady nahoře. Tady nahoře přesně. No, tak vám to ukážem. Je to zapnuté. Tohle nesmíte vidět. Tohle je hrozné, mě to pálí. Jako s troubičkou. Ano, s troubou. Je to... Jestli slyšíte nějaký zvuky, tak... O půl hodiny později. Fuj, někdo mi žrala, mě je strašně horko. No tak tohle je všechno a čistý, pustý misky.